Děkuji za mikrofon. Hned na úvod jsem chtěl poděkovat ještě jednou organizátorům této akce za milé pozvání a ještě ocenit panu rektorovi a ocenit tu nádhernou stavbu, která tady v Plzni je dostala, protože já jsem naposledy jsem vstoupil do prostoru univerzity, tak to bylo ještě někde v městě, někdy v roce 1983 nebo 1984, to byla úplně jiná budova. Takže to je jedna asi nejhezčí univerzity, co se týče architektury v Čechách. Blahopřeji. Já jsem chtěl začít, ale nenavolil jsem si, nebo nebyla mi navolena prezentace, takže se pustím na teď. A tak, jak moji předřečníci dneska ráno, já jsem si myslel, že tady budou i studenti. A tak na úvod jsem tam vložil několik naivních malůvek a obrázků, protože jsem zejména chtěl studenty, kteří asi tu moc nejsou, pozbudit k studiu těchto technických disciplín, které souvisí s projektováním, konstrukcí, výstavbou, provozem, montáží jaderných elektráren, protože se domnívám, že je to velice čestné zaměstnání, technicky čisté, které souvisí s naplňováním základních lidských potřeb, a sice vedle pitné vody nebo potraviny, jde o střechu nad hlavou a samozřejmě tam energie. To jsou potřeby lidské, které jsou zde opravdávna a změnila se jenom jejich forma. Dnes prostě žijeme v lepší domech a ten jídelníček je trošku bohatší. Nikdo nemá rád maso, takže se omlouvám. Já ho teda mám rád, tak jsem tam vsunul. A i samozřejmě to bydlení vypadá jak. Nicméně pojďme dál. A chtěl bych se zmínit na začátku o současném vývoji v energetice a to v globálním měřitku v evropském prostoru. Není sporu o tom, že jsme členy exkluzivního klubu Evropské unie a že je tam řada velmi dobrých myšlenek, které jdou na vrub spolupráce, určité solidarity, vzájemné pomoci, kterou do určité míry využíváme jako Česká republika. Na druhé straně je tam i řada omezení, hlavně v oblasti energetiky, se vytváří různé překážky, různé limity, řekl bych různé mantinely omezující rozvoj v některých sektorech. A v oblasti solidarity sice myšlenky jsou hezké, ale vidíme, jak to zatím vypadá, když se některá ze zemí dostane do problému s vlastními zdroji a potřebuje elektřinu, řekněme, nad rámec těch obvykle dojednaných kvót, tak jakoby zázrakem ty okolní země najednou zvýší ty ceny na několika násobně a ti, co to sledujete, mohli jste to vidět tuto zimu. V případě například Německa. Takže ta situace při různém vyjednávání těch nových pravidel je taková, jak jsem si to dovolil znázornit obrázkem pana Lady, je to rvačka mezi jednotlivými členy, mezi jednotlivými podskupinami a jsou to nejistoty, které stěžují dlouhodobé plánování a je to jak finanční, tak technické. Není to jenom ta politická nestabilita, v určitých částech, jsou to ekonomické otázky, které nejsou zcela jasné, je to i otázka vývoje technologie a otázka vyvíjecích se požadavků na ochranu životního prostředí. Taká je odpověď České republiky, ale i ostatních států v rámci Evropské unie. Ta odpověď je efektivní využívání domácích energetických zdrojů a surovin a zajištění dostatečné diverzity. Je to správné, je to založeno do státní americké koncepce i do národního akčního plánu a počítají s tím základní dokumenty EK,
které říkají, že tu odpovědnost za energetickou bezpečnost mají státy samotné. Nicméně vidíme i tam, že tento základní leitmotiv má takové vedlejší proudy. Dnes ráno jsem se podělil určitý zážitek, který mám asi před několika týdnů, jsem byl účasten na Pražském evropském energetickém fóru a tam padl dotaz na francouzského zástupce, jak je to vlastně s tou odpovědností za energetickou bezpečnost daných zemí. A odpověď pana Francouze, který pracuje pro určitou asociací, která velice úzce spolupracuje s EK, je taková, že samozřejmě, že je to na bedrech daného státu. Ale vedle toho se vytváří podregionální, subregionální poradní sbory, pomalu, navrhuje v tom tzv. Zimním balíčku, které by měly vytvářet soupisy doporučení a ty doporučení budou se týkat konkrétních zemí a dané země mají na ta doporučení reagovat. Buď, že implementují ta doporučení, nebo mají jednoduše vysvětlit, proč je implementují. A když to nevysvětlí dostatečně přijatelně pro ten tým, tak pak z těch doporučení se stávají nějaké potenciální podněty pro sankce, impeachmenty a podobně. Takže vidíte, že ta situace je taková typická pro ten současný stav. Asi jako je to na tom obrázku, že ta nejistota se v jiných případech tak trošku prohlubuje, než by se upevňovala. No a samozřejmě já osobně jsem přítel toho přístupu, ať se v první řadě postaráme sami o tu naši bezpečnost energetickou a diverzitu a pak samozřejmě v rámci našich možností podílíme se na solidaritě. Státní energetická koncepce. Již dnes ráno mý předřečníci, pan Smigl, pan Štantin, velice detailně ozřejmili jak SEK, tak národní akční plán. A já si dovolím pouze vypíchnout některé, potrhnout některé elementy, s tím, že se také pokusím odpovědět na určité otázky a připomínky, které bude zněly dnes dopoledne, a také na tu výzvu bych odpověděl pana Aleše Jona, abych eventuálně naznačil, jak to je v rámci nejčastějších informací a jaký bude eventuální vývoj. Takže hlavní poslání energetické koncepce je zajistit v standardních podmínkách pro potřeby obyvatelstva ekonomiky dodávku energie. Já jsem si tady potrhnul zajistit v standardních podmínkách, protože na to se často zapomíná, že když se bavíme o spolehlivosti a bezpečnosti dodávek, když se bavíme o konkurenceschopnosti a když se bavíme o šetrnosti životního prostředí, máme zejména na mysli standardní podmínky. A s tímto pojmem bohužel nepracují ti, kteří doporučují České republice, abychom se co možná nejvíce vrhli na obnovitelné zdroje. A zapomínají na tu další část, která je také zmiňována v energetické koncepci, a sice, že systém má také zabezpečit nepřerušené dávky energie v krizových situacích. Krizové situace mohou například nastat za nepříznivých povětrnostních podmínek, klimatických podmínek. Takže jestliže náš systém energetický má splňovat tu druhou podmínku, tak je jasné, že potřebujeme ony již zmiňované dnes stabilní zdroje. Dále energetická koncepce má tři strategické cíle. Je to bezpečnost dodávek, tam se má na mysli jak bezpečnost samotná technická, tak i bezpečnost, spolehlivost, dávání elektrické energie domácnostem i průmyslu každou hodinu, každý den, po celý rok. Tím druhým cílem je dodávat elektřinu za rozumné ceny, aby byla zajištěna konkurenceschopnost. Zde jsem si dovolil a umám se všem ostatní firmám v Čechách uvést hlavně takové ty plzeňské. Už se zmínil, můj syn se tu narodil, takže já mám určitou afinitu v Plzni, takže je tam především vidět ta Plzeň, ale letadla příště tam dám také třeba. No a potom tím třetím cílem je udržitelnost. Tam jsem si dovolil použít některé obrázky firmy ČEZ a pak jeden obrázek, který jsem učinil sám v okolí hradu Křivoklát.
Státní energetická koncepce dále, jak bylo zmíněno, byla schválena v květnu roce 2015 a byla přijata na 25 let do roku 2040 a dnes ráno jsme se bavili o tom, jestli je tato koncepce měnitelná, neměnitelná a eventuálně jak ji můžeme nějak doplnit nebo eventuálně se tady dotaz, jestli se může zrušit. Jak bylo řečeno, je to strategický dokument, který v sobě má také přehodnocovací interval. V strategické koncepci je napsáno, že má první hodnocení proběhnout do roku 2019, myslím, že tam bude ten červen. Takže je to přibližně pětiletých cyklech. Tady bych chtěl odpovědět na určité otázky dnešního rána, jak je to s tou změnou a modifikací energetické koncepce. Já mám za to, že jste ve fázi aplikace, implementace koncepce. Že ono filozofování, jestli nějakou část změnit, nebo řekněme ji zrušit, nebo jestli se to otočí úplně opačným směrem, o té můžeme podle mě mudrovat tak zatím někde v soukromě v diskusních kroužcích. Ale teď se od nás očekává, od nás, máme se lidi, co se staráme o energetiku, že budeme onu koncepci implementovat, že budeme implementovat rovněž národní akční plán, a to v těch stupních a v tom harmonogramu, který tam dá. Takže je závazná, to bylo řečeno, pro výkon státní správy a mimo jiné obsahuje i ony optimální scénáře, jak nastavené otázky řešit. Tady zopakuji to, co dnes ráno vyznělo, jenom bych to potrhnul, ony silné stránky české elektroenergetiky jsou vysoká kvalita stability. Já jsem slyšel někdy nedávno takovou hezkou větu, že český spotřebitel, ať domácnosti nebo podniky, jsou rozmazlené, protože mají trvalé dlouhá léta, trvalé dodávky bez velkých výpadků, poměrně kvalitně, co se týče frekvence a zároveň ceny. Takže porovnání, samozřejmě je to extrém, ale to jste byli v Arménii a promluvili jste se s tím, jak to tam bylo před 10 lety, tak to by bylo pro nás nepředstavitelné. Další silnou stránkou je ona probíhající modernizace infrastruktury, plná soběstačnost, která je zde dlouhodobá, která je určitou doktrínou po mnoho let. Potrhnul jsem tu soběstačnost, protože je to leitmotiv, je to základní pilíř všech těch aktivit, které jsou zmiňovány v Národním akčním plánu. Kdybychom nepracovali s tímto dogmatem, tak bychom se pohybovali v té oblasti teoreticky zmiňované dnes ráno mými kolegy. Nákup v zahraničí, eventuálně, co mě ještě napadá, asi nic, bychom museli si snížit spotřebu, kdybychom chtěli, ale to by vlastně vedlo pak soběstačnost. Máme know-how budování rozsáhlých technologických celků v energetice, ještě pořád. A já tomu věřím, že je dnes možnost navštívit několik podniků v minulých měsících. Rád bych vyzvihnul ty, které jsem navštívil. Byl jsem ve Vítkovicích, byl jsem v Škodené strojírenství, byl jsem v Dusanu. A ve všech těchto podnicích bylo ukázáno, a lidé tam pracovali na konkrétních aktivitách, že oni projekční kapacity, konstrukční kapacity zde reálně jsou, že pracují ti lidé velké týmy, konkrétních projektech, takže já se osobně domnívám, že tyto schopnosti skutečně v České republice jsou. A jsou úplně využitelné samozřejmě pro jaderný program. A pořád máme tu skvělou situaci, že pořád ještě poloviční většina v České republice veřejnosti podporuje jadernou energetiku. Ty slabší stránky, deformace trhu s elektřinou, omezené podmínky pro OZE, a vysoký poměr používání kvalitní fosilních paliv. Národní akční plán, teď se přepojím z SEKu na Národní akční plán, ten byl vypracován ministerstvem průmyslu a obchodu společně s ministerstvem financí. Je to taková banální informace, ale jenom jsem chtěl navodit určitou vazbu na různé proklamace, které slyšíme, slychávali jsme ze strany ministerstva financí, které v podstatě podle mého názoru určitě způsob negovalo to, co v tom národním akčním plánu je, a sice
Je to ale taková velice křehká hranice, ona, ta podpora státu v jakékoliv formě. Já mám za to, že pokud vezmeme v úvahu to, co odeznělo od všech potenciálních dodavatelů, kteří řekli při těch jednáních, které jsme s nimi měli ve dvou kolech, že bez určité vizualizace státu za tímto projektem, bez určitého příslibu státní administrativy, že tento projekt je důležitý pro stát a že ten stát za ním stojí a v případě potřeby bude nějakým způsobem reagovat na eventuální problémy. Takže v podstatě žádný z nich by do toho projektu nešel a zřejmě by se nepřihlásil do soutěže. Takže když si to spojím s tím, co odeznívám, mě to zní tak, že když se řekne úloha státu nulová v návaznosti na nový jeden zdroj, pro mě to do určité míry znamená, nebude se stavit nic, protože to spolu se souvisí. Pak obsahuje výsledky analýz, které ukazují, že, a to už bylo řečeno, že v roce 35 budeme eventuálně čelit nějakému riziku, to již nebudu opakovat. K tomu, to je jiný obrázek toho, co dnes bylo ukázáno. Já jsem chtěl jenom potrhnout na tomto obrázku, který obvykle ukazovám, vám už znáte, že tady někde se objevuje taky ten eventuální výpadek Dukovan. Já si hledám trošku jinam, protože tyto dva sloupečky se vztahují k fosilním elektrárnám a ten čtvereček s těma Dukovanami je jakoby něco navíc. To znamená, že již výpadek ve fosilních elektrárnách spalujících ta fosilní paliva je k tomu roku 2035 značný a zdráhám se, jak už říkat, neodvratitelný, ale s velkou pravděpodobností je to skutečnost a bude to skutečnost za fakt. A k tomu, když ještě přičteme ono očekávané odstavování postupné některých bloků Dukovan, tak se ta situace samozřejmě jenom ještě zhorší. Já jsem zde jenom po ilustraci, to mělo být pro ty studenty, a tak se omlouvám, že vlastně budu obtěžovat, dělat doma si takový výpočet, nagoogloval jsem si efektivitu panelů, které české firmy nabízí pro případ špičkového výkonu a začal jsem počítat plochy, které by to zabralo, no a vyšlo mi, že kdybych pracoval skutečně s tím špičkovým výkonem trvale, tak bychom se dostali v případě soláru k nějakým 8% povrchu, celkového povrchu České republiky a k 15% v případě větrných elektráren. Samozřejmě je tady obrovská chyba, protože počítám se špičkovým výkonem a platí to, co jsem napsal dole, že pokud je ta účinnost celková průměrná za rok, ono je to ani ne 10%, tak by se to muselo ještě vynásobit nějakým faktorem a to znamená, že snad ty panely bychom měli doma v koupelně pomalu, kdybychom neměli střechu. Takže je to volání po maximální využití a někdy mám pocit, že se volá po tom, abychom odstavili všechny fosilní jaderné elektrárny, měli jenom ty obnovitelné zdroje, jsou z tohoto pohledu podle mne ryzí nesmysl. Toto je obrázek, který jste viděli. Já jsem tady jenom chtěl zdůraznit tu časovou osu. Protože o tom jsme se moc nebavili. Všechno bylo řečeno mými kolegy, ale často se setkávám s tím, že když při rozhovorech, ať s některými ministry nebo náměstky, nebo s jinými kolegy, ukážu tady ten termín 2035, tak ta první reakce je taková zejména u těch, kteří tím nežijou celý jaksi intenzivně, no to je tak daleko, že k tomu, tím se nebudeme teďka pravděpodobně zabývat. A já jim pak většinou říkám, víte, ono je tam ještě ta jedna ústečka, která není v dokonalosti, ale my jsme teďka v roce 2015 nebo 16-17 a teď už jsou ty kroky jednotlivé, které ukážu později v rámci harmonogramu, tak my se teda skládáme, že jakýkoliv posun zde znamená automatický posun této šipky směrem doprava a tudíž neodvratitelný pád do té jámy, není to teda jodová jáma pro reaktorníky, ale je to taková energetická jáma. No načež se občas někteří zamyslí a přislíbí větší aktivitu.
Tento obrázek jsem tam zařadil, ten taky mnozí z vás znáte, a zařadil jsem ho, protože, pardon, je tady zmiňována ona možnost vyrovnat se s tímto výpadkem buď jaderným zdroji, nebo eventuálně zemním plynem. A ten zemní plyn je komentován ze strany NPO, že samozřejmě teoreticky to přichází v úvahu, ale má to své negativa, je tak tam zůstává ta nejistota, co se týče bezpečnosti dodávek a stability cen, ale samozřejmě tam je produkce CO2, takže potom šlo by to vlastně proti těm cílům dekarbonizace. Tam se teda zaměřujeme, to bylo řečeno, na posílení jaderného programu, jaderné části energetiky, s tím, že až do 50% by mělo vystoupat instalovaný výkon v České republice. Priorita Dukovany, to bylo také ozřejmeno proč. A současně s tím, nejsem si jistý, že to bylo zmíněno mými kolegy dnes ráno, Národní akční plán také počítá nebo chce, zahrnuje v sobě myšlenku zajištění dlouhodobého a bezpečného provozu stávající jaderných elektráren. Zde určitě paní Drávo je k tomu ta první, která se k tomu může vyjádřit, ale je pravdou, že pro první blok to rozhodnutí už bylo vydáno ze strany SUJB, takže tam je předpoklad, že první blok má aspoň z pohledu dozoru pro nějakou dobu licenci k tomu, aby byl provozován další léta po 30 letech provozu, a pokud se nepletu, tak na bloku číslo 234 se pracuje jak na straně zejména samozřejmě provozovatele, tak na straně dozoru, který tyto otázky hodnotí. Já jsem zde zařadil také notoricky známé grafy, a to je na téma trošku to, co jsem chtěl zdůraznit dodatečně ke informacím mých kolegů, že to, co se očekává pro obnovitelné zdroje v roce 2000, tady mi nějak vypadávají čísla, ale je to kolem, myslím, 25 nebo kolik procent, že je velice velkoryse. Takže kritika typu Česká republika nemá ve svých plánech moc zabudován onen nárůst obnovitelných zdrojů, není korektní, protože podle mého názoru není korektní, protože já mám pocit, že dneska, když jsme na nějakých 10%, 11%, a víme, s jakými problémy a z jakých finančních obětí, tak do roku 40, 25, víc než dvojnásobek nárůstu v současné kapacity. A není to jenom solár, tam jsou všechny obnovitelné zdroje, je myslím, že velkorysí. A samozřejmě všichni držíme palce, aby těm, kteří se tím budou zabývat, aby se to povedlo. Toto je také notorický obrázek a já jsem ho dodal jenom proto, abych ukázal tady tento čtvereček, že Národní akční plán také počítá s tím, že by se měly vyhledávat nové lokality. Dneska nám to trošku zmínili kolegové. Co k tomu dodat? Takže to je pro ty, co chtějí vidět, jak to v současné době je s tímto bodem Národního akčního plánu, je to u ledu. Je to u ledu, protože se zdá, že není potřebné teď dráždit veřejnost, vyhledávat další lokality, protože dvě lokality vybrány jsou. Je velký předpoklad, že ty lokality jsou v souladu s požadavky na umístění jaderných zařízení, mají dostatečnou kapacitu pro to, co tam chceme vybudovat. Nicméně tento úkol tady je a chci tady podotknout takovou vlastní poznámku, že když se bavíme o těch lokalitách, které byly vytipovány v minulosti, tak berme to prosím, že jsou ty lokality vytipovány, nejsou odsouhlaseny, nejsou schváleny. Kdybychom se na to měli podívat vážně dnes, museli bychom ty lokality znovu přehodnotit, zejména z hlediska geologie, podzemních vod a podobně. Investiční model, o tom také byla řeč, já jenom to znovu promítnu. Je to přesně tak, jak se o tom zmiňoval kolega Smejkal z NPO. A já bych tomu jenom dodal, že toto je vytipování třech hlavních směrů. Já osobně, a mluvím o tom s kolegy na NPO, na ČEZu, se také zabývám myšlenkou společně s kolegy, že ten systém by mohl být flexibilní, to znamená ne
varianta 1, varianta 2 nebo varianta 3, voda šátka až do konce. To znamená od vyhlášení nějakého výběrového procesu až do provozu nebo do likvidace tého zařízení. Ale že investor se může měnit. Kdybychom se bavili o formě akciové společnosti, tak vlastník té společnosti se může měnit a může měnit také zaměření pak té společnosti. Může v nějaké fázi to být jaksi stavebník, který nebude mít žádný jiný cíl jako vlastník té firmy a investor, postavit to zařízení a tečka s cílem o dostavení před, například před zahájením fyzikálních testů, před zavážkou paliva na lokalitu nebo do reaktoru, před zahájením fyzikálních testů, prodat tu společnost nějakému jinému subjektu a ten subjekt bude mít síl a popis zaměření své společnosti nový, spouštění, uvedení do provozu, možná i provoz. Takže je možné přemýšlet o tom, že tyto varianty se můžou z nich kombinovat tak, jak bude pro tu kterou situaci, pro tu kterou etapu nejvhodnější, neoptimálnější z hlediska zákonu, z hlediska požadavků na vyplnění určitých směrnic Evropské komise a samozřejmě z hlediska finančních, jak bylo například řečeno, nejlevnější peníze jsou státní, takže určitě je to tak potřebné vážit. Chci jenom podotknout, že tyto modely mají různé známkování v různé etapě. Když si pozorně přečteme Národní akční plán, vidíme, že model, který počítá se státem, je tam uveden jenom jako pro forma. Je tam, teďka si ty slova nepamatuju, budu trošku fabulovat, ale je tam v podstatě naznačeno, že tato třetí varianta je tam jenom pro formu a je nejméně vhodná a nejméně jaksi přijatelná. Vidíme dnes při těch různých diskusích, které jsou medializovány, že tato forma, tato varianta nejednou se stala velice atraktivní. Mimo jiné také kvůli tomu, co jsem řekl, kvůli těm penězům. Takže uvidíme ještě, jak se to vyvine. Diskuse o tom, jako i ostatní, můžou ještě probíhat několik měsíců. Je dobré si uvědomit, že abychom splnili onen harmonogram rozhodnutí o těchto věcech, to znamená, jaká by měla být, jaký by měl model investora, jaké by měly být modely pro financování, musí být, pokud chceme udržet ten harmonogram 2035, s cílem 2035, tak by měly být rozhodnuty, musí být rozhodnuty do roku 2018-2019, aby mohl být kontrakt připraven k nějakému roku 2022. Neříkám to úplně přesně na měsíc, protože tam určité rezervy jsou a pokud pan Závodský bude mít vystoupení, tak to určitě přesně. Zde jsem použil podobnou tabulku, jako použil kolega, já jsem ji teda aktualizoval, kolega říkal, že tam možná nemá úplně poslední informace, tak má, ale je dva řádky, už jsem to trošku jinak. Jednak první konzultace, to byla ta teleaudiovizuální, ta probíhala ještě v loňském roce v září a druhé kolo proběhlo v lednu a únoru, takže jakoby máme nadplán splněn. Máme také splněnou tady analýzu, co se týče úkolu zpracovat analýzu možnosti výstavby na základě pokynu majoritního vlastníka. Analýza byla zajištěna, analýza byla zpracována, je v rukách Ministerstva průmyslu a obchodu a já nechávám na Ministerstvu průmyslu a obchodu, jak si naloží, jestli je to nějaké soukromé vlastnictví, nebo jestli je to veřejná informace pořízená za veřejné peníze, nebo jak to bude, to již nechávám na MPO. Určitě ale informace o tom bude diskutována na stále výboru a stále výbor členové budou seznámeni s výsledky této analýzy. To ostatní bohužel má velké zpoždění a to ostatní je to nejdůležitější. Nebudeme si nalahávat. To jsou ta rozhodnutí vlády, nejdříve stáleho výboru a následně vlády o investičním modelu, obchodním modelu o financování a také rozhodnutí vlády o způsobu výběru dodavatele. Tady vidíme, že původně se uvedlo, že by to mělo být rozhodnuto v červnu 2016.
tady je takový optimální termín únor 2018. Já osobně bych byl velice rád, kdyby aspoň dílčí nějaké rozhodnutí, které by zúžilo různé varianty, které jsou připraveny, projednal stálý výbor a naznačil možné zúžení těch variant ve stylu varianta 10, 11, 12 a 4 je téměř nepřijatelná, nepokračuje dále na jejich rozpracování a pokračuje s tímto variantami. A aspoň tento typ rozhodnutí stáleho výboru bych já osobně velice přivítal. Teď implementace národního akčního plánu. Tam jsou pokryty jednak instituce státní, v součásti státní administrativy. Je tam samozřejmě i zahrnut ČEZ jako předpokládaný investor nebo spoluinvestor dané aktivity a daných aktivit spojených s výstavou a s přípravou výstavy nových jaderných zdrojů. A jak to teda vypadá, do velké míry se to zhoduje s tím, co již představil můj kolega. Takže já jenom doplním, že v lednu 2017 vláda schválila tři pracovní skupiny. Je to skupina legislativní, je to skupina technicko-investorská a je to skupina pro strategii financování. Skupinu pro strategii financování vede pan náměstek Pavelek, náměstek ministra financí. Skupinu legislativní vede paní náměstkyně Pavlová, náměstkyně ministryně pro místní rozvoj a technicko-investiční vede pan Vojtěch Inženýr Vojtěch Michalec, zaměstnanec ČEZ. Potom v oblasti legislativy vláda a řekněme ministerstva přispěly, a tam je podle mě velký úspěch, k řešení a optimalizaci, dá se říct, ke zkrácení různých lhůt, které jsou v tom řetězci povolovacích řízení, kde zejména o stavební zákon. Tam já to považuji za úspěch, protože ta varianta prošla třetím čtením a teď se čeká na projednávání v Senátu, takže je to už hodně daleko, pokud je nějaká nová informace. Senátu to moc neuspěl, tak uvidíme. No a ta druhá věc, to je zákon, já opět včera jsem dostal informaci od kolegů z ČES, že to prošlo včera ve středu druhým čtením, takže před ministerstvem životního prostředí je třetí čtení, které by mělo být buď zítra, nebo někdy příští týden, kdo můžete pozitivně ovlivnit zařazení tohoto bodu na projednávání poslanecké sněmovny, prosím vás, učiňte tak, blokujte, je to zájem všech. Není tam žádné komplikace, jde pouze o transpozici novely evropské direktivy do našeho zákona, takže je to povinnost tak či tak České republiky učinit tak, co nejrychleji. No a pak samozřejmě pro třetí čtení by zase měl být Senát a podpis pana prezidenta. Co se týče ČES, tak nezbývá než co se týče výstavby nových jaderných přípravy, výstavby nových zdrojů, pochválit ČES ve smyslu, že to, co se od něj očekává, co je napsáno v národním akčním plánu, ČES naplňuje. Zase, abych nepřechválil, já myslím, že to bude potvrzeno i zástupci ČESu do míry, která odpovídá té jistotě, nejistotě, že se nový jaderný zdroj bude stavět. Přesně určitě pan Závodský. Ale bylo to tady řečeno, jednak pokračuje se v přípravě, takže kolegové se zabývají přípravou zadávací dokumentace, přípravou dokumentace pro EU, přípravou dokumentace pro povolení umístění v případě Dukovan. EIA je taky pro elektrán Dukovany. ČES udržuje ten tým technický, který se tím otázkami má zabývat a zabývat přípravou dokumentace a hodnocení. SPVčka je také založena a k těm nevratným krokům, které taky komentoval pan kolega František Hezoučký, tak co se týče toho týmu, já si myslím, že ten tým, o kterém se teď mluví, který připravuje ty podklady, že je stabilizován, má rozpočet schválený různými radami, dozorčí radou a tak dále. Takže z tohoto pohledu mého egoistického stabilizováno je. Ovšem,
nepopírám to, co tady naznačil pan kolega Hezoučky, a také nepopírám to, že jsme si mohli včera přečíst, že změny v Česku, uvnitř Česku se dějí, byla vytvořena nová divize. A já teda osobně věřím, že to je krok, a chci tomu věřit, je krok lepšímu, uvidíme v příštích týdnech a měsících. Dále to jsou kroky, které byly učiněny jenom rychle. To asi důležité je zmínit, že v prosinci roku 2016 bylo dokončeno zjišťovací řízení jako první krok v rámci EIA. Dokumentace EIA je prakticky připravena a ČES čeká na optimální termín předložení této dokumentace a ten termín optimálně právě spojen se schválením novely zákona o EIA. Také ČES pokračuje v hodnocení aspektů, co se týče hodnocení lokality. Má to návaznost jednak na EIA, ale jednak na ony podmínky výběru dodavatele. A také, kdybych šel dále, ono se dotýká i Trend Emelin, ČES a v pracovní skupině, kde jsou členové MPO a externí specialisté, pracuje na dodatečných, doplňujících charakteristikách, které on jako investor navíc k bezpečnostním požadavkům, které stanoví atomový zákon a předpisy, tak zpracovává, pracuje na těch doplňujících investorských očekáváních od nových jaderných zdrojů. Jinými slovy, možná si k tomu ještě vrátíme, bude to zajímavý dokument, který se plánuje potom, až bude hotov a v rámci pracovní skupiny, jsou i kolegové z MPO, předložit odborné veřejnosti ke komentářům, aby na tom byla určitá zhoda. Co se týče samotného MPO, tak jenom zopakuji věci, které jsou pro většinu z vás známy, že v loňském roce dopisem ministra bylo osloveno 10 firm, byl jim zaslán dotazník s prosbou nebo žádostí o laskavé zodpovězení, pokud některé z těch firm by měly zájem na spolupráci na rozvoji té energetiky v Čechách, odpovědělo 6 firm. A tyto informace, které jsme obdrželi, mají sloužit a slouží o zpracování různých podkladů pro stálý výbor. Tak to vypadá ta tabulka, o tu už jste viděli, tu vám promítnu pan kolega Smíkal. A zde bych na chvilku zůstal u tohoto obrázku. To je rozdělení tematické toho dotazníku. A ta struktura byla směrována na to, abychom si dověděli co nejvíce o těch potenciálních partnerech. Vám asi většině je jasné, že ono partnerství při budování té elektrárny dnes znamená partnerství na 100 let. Vezmeme si 20 let příprava a výstavba, pokud to bude kratší, je to fajn. Garantovaná životnost nabízených elektrárny 60 až 80 let. Ne všichni mají 60, někteří z nich nabízí 80. No, takže to máme dohromady 80 nebo 100 let a pak samozřejmě i při odstavování ještě se s nějakou spoluprácí musí počítat. Takže i tam byly směrovány naše otázky. To je možná jedna z těch nejtěžších věcí rozhodnout, s kým Česká republika chce na těch 100 let jít do toho partnerství. Zase specialistové víte, že to partnerství je důležité, ale omezené, protože čím více se Česká republika naučí o těch projektech, a je to případ současně provozovaných elektráren, tím méně ty pomoci potřebuje. S tím je teda spojená ta otázka lokalizace. A přesto všechno jsme chtěli vědět od potenciálních partnerů, co nám v této oblasti nabízí. Také jsme chtěli vidět, co nabízí v oblasti dodatečná spolupráce, vývoj, společný vývoj nových technologií. Máme tím na mysli společný vývoj elektrárny, kde bychom my samozřejmě kromě paliva mohli být platnými členy a spolu se podílet na exportu těchto zařízení na třetí trhy. Zmínil se o tom také můj předřečník, pan kolega, generální ředitel Berlín. A chtěli jsme vidět, jak se staví k financování, jak se staví k strukturování ceny. A také, jestli by dokázali v případě potřeby s
sprostředkovat kontakty na partnery, kteří by mohli být buď investory nebo nějakým způsobem finančně participovat na tom projektu. Technické otázky jsou jasné, tam platí doktrina, že každý z těch projektů musí splnit bezpečnostní požadavky. Bezpečnostní požadavky, které stanoví česká legislativa, které dozoruje SUJB, ale navíc investor má větší očekávání. Investor nemá zájem na typu reaktoru, který by sice prošel licenzováním, ale z pohledu vyvíjících se a většinou jde o zpřísňování požadavků, které jsou pak nějakým způsobem navázané na evropské direktivy, vyvedly k tomu, že by v nějaké relativně krátké době bylo nutné blok nebo bloky rekonstruovat nebo doplnit o nějakou novou část technologie. Takže proto investor chtěl vědět, jakým způsobem jsou ty, které ty typy nabízené blízko očekávání od reaktoru generace 3. Někdy tomu říkáme generace 3 plus, ale paní předsedkyně to neslyší, takže to nebudu zdůrazit. Já vůbec nemám to dělení na generace ráda, protože je to marketingová záležitost, už než technická. Dovedu bych souhlasím. Tady jsou teda ty odpovědi a teď další kroky, které navazují. Toto se odehrálo v roce 2017. To, co je před náma, to je příprava vstupu pro jednání stáleho výboru a vládu. A další postup. Tady jsem shrnul to, co asi také odeznělo v prezentaci mých kolegů. Pan kolega Jonáš nemá rád opravdu tuto linku, protože ta naznačuje, že se ještě o něčem zásadním má rozhodnout v roce 2025, ono tak není. Jako ten bod, já osobně ten bod 2025 vidím jako určitý zádržný bod pro poslední nějaké ověření, jestli to finančně není nějaká totální sebevražda, nebo jestli mezi tím se nenašla nějaká technologie, která je už hotová, která je lehce přijatelná a stalo by se to obětovat, když by naložila energii a vrhnout si nic. Neočekávám to, že by se tak stalo, ale formálně to tam je, protože prý to bývá součástí standardních velkých investičních projektů a akcí, že než se začnou investovat takzvané velké peníze, a to jsme viděli podle křivky nárůstu investování, než se do té fázi člověk dostane, než zahájí nebo ten subjekt, tak by se měl ještě jednou zamyslet, jestli skutečně do toho s těmi věřiteli chce jít. Takže takhle to cítím já, ale samozřejmě představuje to v očích asi jiných kolegů určité riziko, že se aktivita rozjede a pak při změně politické garnitury se to zastaví. Ostatně případ Temelín 1-2 tak trošku by mohl být příkladem takového váhání. Opět zde jenom jsem chtěl potrhnout to rozhodnutí o způsobu výběru. Tam byly zase zmíněny různé varianty. Jsou tam ty tři základní zákony, říct zakázka, modifikace nebo vládní, mezivládní dohody. Uvidíme, jak to nakonec dopadne. V každém případě většina kolegů a většina partnerů, s kterými já jednám, se vyjadřuje pro to, aby nějaká forma soutěží byla, protože by to mělo vést optimalizaci ceny. Chci také tady zmínit jednu věc, to je komentář zase na vystoupení pana kolegy Ezoučkého a prozba pana Jona určitou aktualizaci. Je jasné, že za normálních podmínek volba jednoho typu elektrárny na obě dvě lokality představuje takovýto prostor, představuje optimalizace ceny, výhodnost pro držitele povolení, že bude mít jednotný systém údržby, jednotný systém provozování, sdílení si těch zkušeností praktických z provozu, o to nejsou. Otázkou je, jestli skutečně jsme v úplně normální situaci a co je tak negativního na tom, že by na dvou lokalitách se stavily dva různé typy elektrárny. František kývá hlavou, já na to mám jednu poznámku. Já se zdráhám říci, že to je úplný nesmysl
a že daný problém má jenom jedno řešení. Jako z podstaty se takovým postupným zdráhám. A uvedl bych příklad Finsko, kde co blok, to prostě jedna technologie a žijou. A také se mi zamlouvá na určité soutěžení. Jako já si dovedu představit, ne že bych to protlačoval, ale dovedu si představit diskusi nad tím, to problémem, a dovedu si představit diskusi nad tím, jestli je určitá kompetitivnost mezi dvěma týmy, které by byly aktivní na dvou různých lokalitách a stavili dva bloky tam, by neprospěla. A jestli by to jako diverzita nepředstavovalo znižení rizika kolapsu určitého typu stavené technologie. Je to také možnost, a já bych jenom řekl, nezatrhujeme to v rámci diskuse, máme na to ještě 10 měsíců. Nakonec vítěz jedna varianta, samozřejmě, ale z mého pohledu se to zdá být jako určité téma, které by si zasluhovalo pozornost. No a po roce 25 je potřebné zahájit výstavu. Tady jsem shrnul, to je ještě zjednodušený obrázek toho, co pan kolega Smíkal promítnul. Zde bych chtěl říci, že tady to začalo, ztrácíme, vidíte, tam máme už dva roky zpoždění, co se týče rozhodnutí vlády a ono se to posouvá pořád ještě dál. Takže můj odhad byl od počátku, že máme zpoždění 3 roky, protože tam ještě další body, které nejsou vyřešeny. Uvidím, jak to dopadne po schválení novely stavebního zákona a novelizaci EIA. Tady je takový manažerský harmonogram, který v ruci jsou kolegové ještě, ale který byl projednáván již na stálém výboru, takže ho používáme jako určité vodítko. A zde bych chtěl jaksi navést vás na to, že pracujeme v podstatě ve 4 proudech. Začnu těma podle mě jednoduššími, ale může se ukáže nakonec budou komplikované. Jinak jsou tam ty dodatečné přípravné aktivity pro obě dvě elektrárny, jak Dukovan, tak Temelín, které se týkají přepravních tras. A to je tady tato linka. Jak vidíte, je ta dopravní, tento řádek je nesmírně dlouhý. Už se o tom zmínil pan Smíkal. Je nesmírně dlouhý, protože v případě elektrárny Dukovany to představuje cca 104 nebo 105 opatření, které je nutné realizovat, aby komponenty byly dopravitelné na danou lokalitu. Je faktem, že ani jeden typ elektrárny, který je nabízen, ať jsou to ruské elektrárny nebo korejské, nemá šanci projít profilem železniční trati. Museli by se rozbourat již za drahé peníze s dotacemi Evropské unie rozbourat nádraží, někde to neprojde v některých částech tunely. Ta aktivita by byla tak drahá, že v porovnání s tím, to, co se nabízí, to znamená oprava cestní dráhy z přístaviště v Kolíně, by to bylo několikanásobně dražší. Ale přesto všechno je to komplikované tím, že z těch 104 nebo 105 opatření, pokud se nepletu 15, by si vyžadovalo lokální EU a teď samozřejmě výkupy pozemků EIA a tak dále. Takže to vede k tomu až 13-letému intervalu přípravy a proto již na to pracujeme dnes. Dá se říci, že pokud s tím rychle nehneme, je tam dobrý vývoj, je pravdou, že ministerstvo dopravy se tím dnes zabývá, ale pokud bychom tak nebyli učinili již na konci loňského roku, tak bychom určitě, protože na klinické cestě spozdili nebo ohrozili ten termín 2035. Podobnou přípravnou aktivitou, dá se, že ještě s menším problém, je připojení elektrárny na českou přenosovou soustavu. A tam ale opět, ty, co s tím máte zkušenosti, je to zdlouhavý proces, který si vyžaduje řadu povolení a realizačních aktivit. Je tam někde může být problém s tím kudy vésti linky vysokého napětí 400 kV, protože některé z těch oblastí mohou být nějakým způsobem chráněny a tam takové procesy jsou potom mnohem ještě další. Tady vidíme, že také ty úseči jsou
dlouhé, na rozdíl od přepravních tras, které musí být dříve, abychom mohli parogenerátor, reaktor transportovat na lokalitu, tak to připojení má víc času a může jistit až do roku 2033-34. No potom je taková, řekl bych, linka, která je licenční. Ty jednotlivé kroky jsou tady. Kolegové ještě zmapovali danou situaci. Týká se to 23 zákonů, které mají určitý způsob, na které je potřeba reagovat při přípravě různých dílčích povolení a licencí. ČES na tom pracuje, má s tím zkušenosti. Samozřejmě některá ta povolení budou komplikovanější, některá méně. No a potom ta čtvrtá linie, to je, ta čtvrtá linie se především odehrává tady. Je sice krátká, ale bez ní všechno ostatní nemá malou příliš cenu a to jsou ta rozhodnutí vlády. Takže je to tak, že pokud není tato křivka úspěšně završena, tak všechny tyto kroky palou na vodě. Tolik, co nás čeká. Toto si nepřipravila pro studenty, takže vám děkuji za pozornost a doufám, že se